Dobrý den, přátelé! Vítám vás u dalšího videa naší předmaturitní série, kde spolu ladíme formu na, na cermatí maturitu. A dneska pro vás mám takovouhle, takovouhle úlohu. Máme určit, pro která x, reálná x, má tenhle ten výraz smysl. Jo? A je to vase, zase, variace na, na příklad, který se v Cermatu objevil na podzim. A Akurát jsem to udělal trošku těžší, protože těžko na bojišti, teda, nebo jak to je, <laughs> na cvičišti, lehko na bojišti, jo. Udělali. A, a nikdy nestojí psáno, že, že to nemůže být příště o něco, o něco těžší, jo. Loni to bylo, že byla tadyhle lineární funkce, ne kvadratická, jo. Tak jo, zkuste si to spočítat a jdu na řešení. Takže, uh, pár věcí na, na začátek, jo. Uh, místo odmocnin by tady klidně mohly být třeba logaritmy. Jo, vedlo by to na velmi podobnou úlohu. Jenom třeba kdyby ten logaritmus byl ještě i vejmenovateli jo, tak by se nám to jako ještě trošku zkomplikovalo. Já se, já se k tomu potom ještě vrátím. Tak jakým způsobem budu řešit tuto úlohu. No, mám určit X, pro která má výraz smysl. To znamená, že potřebuji udělat podmínky že jo, a zjistit, která x vyhovují těm podmínkám. V podstatě je to úplně stejná úloha, jako kdyby tohle byla nějaká funkce f od x, Jo. A vy byste měli za úkol určit definiční obor. Jo. Tenhle ta úloha by mohla být úplně klidně zadaná. Určitě, definiční obor funkce x, jo. která je funkcí reálné proměny. A bylo by to vlastně úplně stejná úloha. Tak, no a jak se tyhle ty věci dělají? Že jo? No, tak dělá se to tak, že si napíšu podmínky. Že? Tahle ta funkce, kterou tady máme, tak jako má Omezený definiční obor. Vy se nemůžete dosadit jakýkoliv číslo. Jo? Hele, třeba když bych tam dosadil 20, jo? E, tak nahoře 24 minus 60 je určitě záporný číslo a to se mi v reálných číslech bude dost blbě odmocňovat. Že jo? Jo? Čili spousta funkcí, třeba odmocněná, logaritmus, samozřejmě zlomky, arkusínus, arkus mají omezený definiční obory. A my musíme potom teda pro ně dělat ty podmínky. Jo? Dobře, takže první, co udělám, když na to podívám, tak si se analyzuju, jaký omezení mi tady budou vznikat, jaký podmínky musím jako udělat. Jo? A vidím, že jednak je tady nějaká odmocnina, Druhá je tady další odmocnina, že jo? Či to bude jedna podmínka pro tuhle odmocninu, pro tu horní odmocninu, pak to bude podmínka pro tu spodní odmocninu a pak je tady ještě zlomek. Jo? Takže tady bude ještě podmínka pro ten zlomek. Dobře, pojďme si to napsat. Jo? Takže podmínka pro tu horní odmocninu. No tak, jaký čísla se dají odmocňovat? Nezáporný, že jo? Větší nebo rovný nule. To znamená, že když mám odmocninu a uvnitř nějaký výraz, tak ten výraz potřebuji, aby vždycky byl větší nebo rovný nule. To znamená, z toho měl vyleze rovnice, nebo spíš nerovnice, 24 minus 3x je větší nebo rovno nule. Jo? Bezvadný. Tak Máme, máme, jako první nerovnici, první podmínku. Druhá podmínka bude pro tu spodní odmocninu, že jo? Úplně stejná, jako ne stejná podmínka, ale stejný princip, myslím, že jo? To znamená, uh, ta, ta, tohle bude říkně. první podmínka, druhá podmínka je, že x na druhou plus 2x minus 24 uh, musí být větší nebo rovno nule. A teď už vím, že možná někteří jako říkáte, nepiš tam to rovnítko. Jo? no, kdybychom se bavili jenom o té odmocnině, tak by, jako, tak by ten její argument teoreticky mohl být rovnej nule. Mohla by tady být to rovnítko. Ale protože ta odmocnina je ve že jo, tak kdyby vnitřek té odmocniny, kdyby argument té odmocniny byl rovnej nule, tak co se stane, s hodnotou té odmocniny. No, odmocnina z nuly je nula a já bych dělil nulou, že jo? jo? A to znamená, že to nechci, jo? Takže já tady rovnou dám, že to musí být větší než nula. A tím jsem si zároveň vlastně vyřešil tu podmínku pro ten zlomek, jo. Proč jsem, si, proč jsem si vyřešil podmínku pro ten zlomek? No, protože když argument té odmocniny bude kladný, tak ta odmocnina nebude nulová, že jo, bude taky kladná. Jo? Jasně, kdybych to chtěl psát úplně jako košer, tak by ta, by tato podmínka měla být, že toto se může rovnat nule, teoreticky, a že třetí podmínka ještě, že celá ta odmocnina odmocněná, jo, by se nesměla rovnat nule. A kdy se odmocněna rovná nule? Když její argument je nula, že jo? To znamená to, co je uvnitř. To znamená to je tohle, nesmí být nula, no tak to rovnou tadyhle zakážu, ne, že se to nesmí rovnat nule a tím jsem, tím jsem jako hotový. já nemusím to dělat na tři podmínky, já udělám to ve dvou podmínkách, jo. Tak a teď je důležité si uvědomit, že obě dvě ty podmínky musí být splněný současně, že jo, protože Kdyby jedna z nich nebyla splněná, no tak některá z částí toho výrazu nebude dávat smysl, nebude definovaná. Jo? Dobře, takže já potřebuji, aby platila současně tahle podmínka a současně tahle podmínka. Každá ta nerovnice nám povede na nějaký intervaly, že jo? nebo na nějaký množiny. A když my chceme, aby ty podmínky platily současně, tak potom budeme dělat průnik těch dvou intervalů. No tak jo, tak si pojďme vyřešit tu, první nerovnici. Jo? Tak já tady napíšu at1 at1 a vyřešíme tohle. 24 minus 3x je větší nebo rovno 0. Přičtu 3x jo, a dostávám, že 24 je větší nebo rovno 3x. Vydělím třema, a dostávám, že 8 je větší nebo rovno třem, euh, t, ne třem, ale xu. <laughs> tak, xu. Zmá x je menší nebo rovno 8. Jo? Tady chci hnedka rovnou upozornit na jednu věc. Že jo? Kdybyste to náhodou udělali tak, že byste tu nerovnici řešili tak, že odečtete 24, aby vám ty xy zůstaly vlevo. Jo? Takže když bychom měli 24 minus 3x je větší nebo rovno 0. A já bych v úzovkách, jo, víte, že Tenhle ten termín nesnáším a, a prostě je to úplně špatně, ale schválně to, tady použiju, protože, protože vím, že spousta lidí to tak dělá, že bych si přehodil tu 24 doprava, jo. Tak zkrátka odečetl bych 24, že jo. A, tak bych měl co? Mínus 3x je větší nebo rovno minus 24 a teď bych to vydělil minus třema, že jo, abych získal x, že jo. A bacha, když dělím násobím nebo dělím nerovnici záporným číslem, tak musím otáčet nerovnítko. To je věc, na kterou se hrozně často zapomíná. Úplně si dokážu představit, že spousta lidí by mohlo udělat chybu, že by napsali, že to je větší nebo rovno osmi. Jo? Což není pravda. Musíme to votočit, ten zobáček té nerovnosti. Je to menší nebo rovno osmi. Jo? Tak, dobře, tak jo, takže máme máme to, že x je teda menší nebo rovno 8 a aby se mi to jako líp četlo potom, až to budu dělat, tak já to tady napíšu v tom opačném pořadí, jo? x je menší nebo rovno 8. Tak, dobře. Takže to máme, to jsme vypořádaný s tou první, první nerovnicí, no a teď konsta druhá, že jo? To znamená, to je nějaká kvadratická nerovnice, že jo? Takže řeším a 2, a 2, a x na druhou, plus 2x minus 24, chci, aby bylo větší než 0. Tak, jak se řeší kvadratické nerovnice? Že? Tohle, by... Tohle se teď stává malinko kurz na řešení kvadratických nerovnic. Tak, hele, těch metod je spousta, ale podle mě úplně nejlepší metoda je: za prvý vyřeším rovnici, za druhý nakreslím obrázek a graf jenom schematický. A za třetí vykoukám z toho grafu řešení. Jo? Takže dobře, pojďme to udělat a já to ještě budu vokomentovat. Takže za prvý vyřeším rovnici. Jo? To znamená, řeším rovnici x na druhou plus 2x minus 24 rovná se 0. Tuhle tu, tu kvadratickou rovnici můžete vyřešit jakýmkoliv způsobem. Doplněním na čtverec, nedoporučuju, přes diskriminant, v tomhle případě tak si myslím, že to je zbytečný, nebo třeba rozkladem na součin, jo, pomocí větových vzorců, což je tady úplně krásný, že jo, protože uh, je to tak vymyšlený, aby to šlo hezky udělat, že jo. takže já to rozložím na x minus 4 krát x, x plus 6, jo, ale minus 4 krát 6 je minus 24, že jo, a minus 4 plus 6 je plus 2, jo, tak, a to znamená, že první kořen té kvadratické rovnice je čtyřka a druhý kořen té kvadratické rovnice je minus šestka. A teď proč jsme to dělali? No, protože tohle je kvadratická funkce. Že? A řešení kvadratické rovnice je vlastně co? No, to je to, že hledám průsečíky té kvadratické funkce s osou x. Jak vypadá graf kvadratické funkce? No to je nějaká parabola, že jo? A ta parabola buď to může být otevřená nahoru, nebo může být otevřená dolů. Nahoru je otevřená tehdy, když u x na druhou je kladný znamínko. Kdyby tady bylo záporný znamínko u x na druhou, tak je to otevřený směrem dolů. Jo? Super. Takže já už teďko vím, že ta moje parabola je otevřená směrem nahoru, čili je to tenhle ten obrázek, a že s osou x má dva průsečíky, jeden ten průsečík je minus 6 a druhý ten průsečík je čtyřka. Jo. To jsou ty moje průsečíky. A teď se podívám na tu parabolu, na ten graf a řeknu si, no tak pro jaký x má tato funkce, jaký jsme chtěli mít kladní hodnoty větší než 0. No, že vím, že v minus 6 a ve 4 má nulové hodnoty. Že jo. A kladní hodnoty bude mít od té šestky doleva pro tyhle x, hele dívejte, tato část toho grafu a tato část toho grafu, že jo. kromě té čtyřky a o čtyřky tudíž potom doprava. Jo? No a už můžeme, už můžeme ty dvě podmínky jako by spojit. Že jo? Takže ta první podmínka mi říkala, že x má být menší nebo rovno 8. Jo? No tak si tady dám osmičku a řeknu menší nebo rovno, to znamená od osmičky doleva. Že jo? A tahle podmínka mi říká, tahle Jo, tato, když jsem vyřešil tuhle nerovnici, já jsem tady ani nezapsal ten její, ten, to, to její řešení, že jo, té nerovnice. Bylo by to od minus nekonečna do minus 6 a od 4 do nekonečna. Jo? Bez t minus 6 a bez té 4. Kdyby tam bylo rovnítko, větší nebo rovno, tak by tam ta minus 6 a 4 pat, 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 patřila. A nenechte si s tím, že tady máme rovnítko. To je jenom pomocný výpočet pro řešení té rovnice, abychom zjistili, kde ta funkce kvadratická má průsečíky s osou x. Jo? A já tady ještě schválně takhle jako vy, vygumuju ty, ty průsečíky, jakože tam opravdu jako nepatří. Jo? Tak. to znamená, že řešení této nerovnice je od minus 6 doleva, od 6 doleva a od 4 doprava. Řekněme, kam semhle jsem si dám 4, o 4 doprava. Jo? A teďko, jo? co to znamená? No, znamená to, že pro, aby byla splněná tato nerovnice, aby byla definovaná tato odmocněná, ta spodní, tak x -ko musí být buď to od minus 6 doleva, nebo od 4 doprava. A současně s tím musí platit, že x, -ko, aby byla splněná tato, tato nerovnice, že jo? tato podmínka, takže x musí být od osmičky doleva. Takže dělám průnik těchto těch dvou intervalů. Toto je jeden interval a toto je vlastně druhá množina, která je sjednocení těch dvou intervalů. Znamená, co mají společného, mají společného tadyhle, tuhle tu část a tuhle tu část. A můžu napsat teda řešení, že x musí být z intervalu od minus nekonečná do minus 6 kulatě, protože ta minus 6 tady nepatří do tohoto z toho intervalu, sjednoceno o čtyř kulatě do osmičky hranatě. Jo? A tohle je, naše, je naše řešení. Jo? Tak jo, super. Tak přátelé, doufám, že se vám to povedlo. A víc videí najdete na Matematikátoru. Dole v popisku pod videem je odkaz na moje kurzy, přípravy k maturitě, k ke všemu možnému věřím, že pokud se na tohle co video díváte teďko těsně před maturitou, tak možná pro doladění některých kapitol, pokud se na něj díváte někdy jindy, ještě vás teprve maturita čeká jen za nějakou další dobu, tak se na to určitě podívejte, je to opravdu důkladná příprava. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně. Čau.